Hrádek u Nechanic patřil v sobotu 2. června dětem. Místní dobrovolníci pro ně připravili celkem 9 soutěžních disciplín. Nechyběl fotbal, badminton ani hry pro ty nejmenší. Děti skákali v pytli, měli obruče, švihadla, dostali za to razítka a když všechny prošly, tak pak dostali balíček. Největší zájem byl mezi dětmi o skákání na trampolíně. Konkurovat jí mohlo snad jen střílení na fotbalovou bránu. Na dětském dni si tu svou oblíbenou hru našel zkrátka každý. Mě víc bavilo, jak jsem přenesala lužici na lužici kuličku. Kuželky jsme schazovali, pak jsme jezdili na koloběžce. Trampolína byla nejlepší. Závěr odpoledne patřil loutkovému divadlu. Děti se mohly podívat na pohádky Hrnečku Vař a Opalečkovi. V něm si dokonce i sami zahráli. Vrcholem dětského dne byla večerní stezka odvahy. Ta provedla děti zámeckým parkem i hospodářskými budovami u státního zámku Hrádek u Nechanic. Vycházelo se za šera po cestě označené červenými svíčkami, na které čekala řada překvapení. Účastní se toho asi 15 dobrovolníků. A máme tam strašidla jako vodník, kát, trestanec a podobně. Moudrá kniha povídá, těžká bude cesta ta. Není cesty zpátky a nestačí čas krátky. Ten, kdo se ale nebojí a splní všechny úkoly, i když se občas zmílí, najde cestu k svýmu cíli. Dám ti dobrou radu, nezůstavej nikdy vzadu. Věštíme, protože oni nevědí, jak se dostanou dál. Jo? A vemte si tam takový nebezpečí, a upíde může zežrat, můžou se spadnout do morny. No, musím jim to říct, musím je varovat, já jsem ta nejhodnější bába. Mladší děti měly oproti svým starším kamarádům výhodu. Na strašidelnou cestu je totiž doprovodili rodiče. Společně museli na stezce odvahy splnit několik úkolů, bez nichž je strašidla nepustila dál. Třeba říct básničku čertům, dát žebráku minci, ukradnout předtím tu minci katoj struhly. Spadající tmou se na stezku odvahy vydávali i dospělí, kteří si strašidelnou pouť užili stejně jako děti. Básničko! Chumelí se chumelí, padá snížek bílý. Škrábeme se pod zády, máme dlouho chvíli. Dobrý, dobrý. Ale dáma nejdál, to je můj rajon. I? Atmosféru tajemného zámku dokreslovala i hudba, která na několika místech procházela noční krajinou. Magický náboj jí přidával i měsíc, jenž na dobrodruhy schlížel z temné oblohy.